videa. Já to mám ještě takto kalípat trošku Barbie, to jsem robila video, tak se mi zrušilo. Dám to sem a jdeme to rozmrazit, čekajte. Už jsem to dala do misky. Sakra. Prosím, na 10 sekund, to je test, no už. Prosím, nech se s tím nic nestane. Až čo to tam nechám nějakou chvilku, nějakou minutku. No, chvilku jsem to tam nechala a ryb. To je horké. Mami. Toho už asi nebude žádný ledík. Mami. Bereme to do pohárka. Nabereme si pohárčiček. Taky to se mi bude stačit. Dáme ho sem a postupně můžeme začít nalévat. Vyzerá to moc jako už něco jahodové. Tak a nevím, či to máme svípit. Takže, aha, dobré, prepačte, a to smradí. Já do toho přisypím trošku cukru. Pojďte sol. Vyšší ani rozčiahnem. A tak sa loučím z dnešného videa. Bye bye, dejte like a odber.